Krásné odpoledne, mé milé cituplné ženy. Teď jsem se tady trošku modlila, aby mi vůbec fungovalo připojení, protože před chvilkou jsem vysílala u mě ve skupině a bylo to takový velmi, velmi zrnitý, takže doufám, že tady to klapne, i když důležitější obsah na mě až tak koukat nemusíte. Tak dnešní živé vysílání je na téma rituály. Já jsem vám dneska do skupiny dávala takový krátký úvod, rituály obecně, a pak přechodové rituály. Vyzývala jsem vás tam, abyste se na cokoliv zeptali. Nikdo tam zatím nic nepsal. Můžete i v průběhu teď, kdybyste se dívali, napsat mi jakýkoliv dotaz. Nebo potom po skončení tohoto živého vysílání tady pod video pište cokoliv na téma rituály. Dívala jsem se taky na anketu, co jsem vám dávala. Tak někdo tady psal, znám základní principy a pak už jedu intuitivně. Nebo dělám si rituály dle své intuice. To je krásný, že se řídíte dle své intuice, anebo že si vezmete nějaký základ nějakého rituálu a pak už jedete po svém. Já se snažím ženy učit to, aby to využili jako praxi všímavosti, aby to využili jako jeden článek cesty k sobě a rozvíjení své intuice. To, že si budou připravovat rituál sami pro sebe. A taky, aby k tomu použili cokoliv kolem sebe vidí. Že rituál není nic až tak moc složitého, ani začarovaného, ani jako čarování, to je krásný. Ale že to není nic tak jako, jak to navnímám, trošku jako strašidelného. Protože třeba pro mě osobně, ještě třeba před 2 lety, když se řeklo slovo rituál, tak mě to spíš vyděsilo, že by mi to mělo něco jako nějak jako přilákat. Až pak jsem se k tomu došla úplně jinýma cestičkama a udělala jsem si z toho rituálu kamaráda a využívám ho vlastně dnes a denně. Ona je taky otázka, že co to vlastně rituál je, nebo jestli co se za to dá pokládat. No, já si myslím, že takový rituál může být i to, že máte pro sebe i kdyby 5 minut denně a věnujete to nějaké činnosti a jste plně přítomna. To znamená, že se věnujete sama sobě. Může být váš rituál i to, že si hrajete s dětmi. Jo, pro někoho to může být práce na zahrádce. Ten rituál jde o tu praxi toho uvnitřnění se. To znamená, že vlastně necháváte myšlenky volně plynout, ale vlastně jenom pozorujete. Nevěnujete těm myšlenkám plnou pozornost, ale naopak tomu, co děláte, anebo naopak vlastně neděláte. Prostě jde o to vypnout tu hlavu a otvírat srdce. Ahoj, Sandři. Jde o to vypnout myšlenky a jenom je pozorovat, jenom být jakoby nezávislý pozorovatel a soustředit se na to, co vlastně momentálně děláte. Takže pokud je to práce na zahrádce, takové to hrabání se v hlíně, to je báječná praxe všímavosti i forma rituálu, protože se spojujete s matkou zemí. Prostě kořeníte, zakořenujete se do matky země. Může to být to, že prostě si tady udělám kafe, jako ho mám já. A opravdu jsem jenom tady a teď. Jenom sedím, piju to kafe a to je všechno. To je prostě pro mě taky forma rituálu. Pokud jde o takový nějaký větší rituál, pokud už chcete si ho připravit se vším všude, tak já moc ráda využívám moci luny. To znamená, že při úplňku většinou doporučuju to, aby jsme se věcí zbavovali, aby jsme je odevzdávali, aby jsme vypouštěli a odpouštěli to, co už nám v životě neslouží, staré vzorce chování, opouštěli atd. Na co si jenom vzpomenete, co už prostě nechcete ve svém životě. Naopak zase při novoluní využívám síly luny k tomu, abych si stanovila nějaký záměr a poté ho převedla do hmoty. To znamená, že si můžete zase přivolat cokoliv chcete přilákat do svého života pomocí právě té síly novoluní. Tam už pracuju se 4 živly. Oheň, voda, vzduch a matka země. Já to dělám tak, že se v tu chvíli prostě rozhlédnu kolem sebe a vyberu se nějaký zástupný předmět za ten, který živel. Samozřejmě to už se zase nějakou praxi a intuici a navnímávání si věcí. Většinou používám prostě klasickou svíčku nebo čajovku, pokud máte rádi nějaké buně,
tak vonavou svíčku. Jako element větru využívám já osobně zvonkohry koši, protože miluju a používám je i při vizualizacích jako zvukový doprovod. Misku s vodou, tak ta je samozřejmostí, protože ji potom je dobré vypít po tom rituálu za vodnice. A nějaké zobání, to zase představuje tu matku zemi, zase třeba oříšky, abyste se uzemnili, vrátili vlastně zpátky na zem po vykonání toho rituálu. A krystaly, kameny, které já miluju, a mám je všude. Kamínky já mám všude. Takže to jsou ty čtyři elementy, kterými se obklopit a vlastně máte to, jak říkají, zázemí hotovo. A teď jde o to sepsat si, co vlastně při tom rituálu chcete dělat. Takže, jak jsem se zmiňovala, při úplňku odevzdáváme, při novoluní zase přivoláváme. Je dobré si to opravdu všechno napsat na papír, protože když to vidíte černé na bílém, tak si to opravdu zvědomíte, jste tady a teď. Uvědomujete si, co odevzdáváte, uvědomujete si, co chcete do svého života přilákat. To znamená, že vystupujete z té roli oběti vláčené životem a objevujete se naopak v roli tvůrce. Tvůrce svého života. Tady a teď stojím, sedím a pevně držím svůj život ve svých rukou, ale zároveň důvěřuju životu a vesmíru a zdroji, že mě vede tam, kde právě být mám. Na závěr toho rituálu je dobré si to přečíst nahlas, to, co jste si sepsali. Samozřejmě rituál zítra bude den rituálu. Dávám do skupiny příspěvek takového jakéhosi návodu, i když říkám, je to pouze můj návod, můj pohled na rituál, ale používám ho takový jako univerzální. A dál jsem vám tam natočila takového mini průvodce, videoprůvodce jedním rituálem, který jsem dělala předešlý úplněk. Takže na to se můžete zítra těšit ve skupině. A další téma, které mám, jsou přechodové rituály a těm bych se věnovala zítra v živém vysílání, takže se na vás budu těšit, že se budete dívat. Znova opakuju, jakoukoliv otázku, nic není špatně, nic není blbá otázka, ptejte se na cokoliv chcete na tohleto téma, ale samozřejmě i na jiný, pokud budu vědět, tak moc ráda odpovím. A zítra tady opět rituály, ale takzvané přechodové rituály. Ve čtvrtek nás čeká poslední živé vysílání, kde budeme také losovat. Takže dneska opět probíhá soutěž první tři ženy. Napište soutěž, pokud chcete ode mě získat vizualizaci na vaše aktuální nastavení zdarma. To budu losovat tedy ve čtvrtek. Takže já děkuju, že jste dneska na mě koukali, že jste poslouchali. Pokud cokoliv, ptejte se, ptejte se. Včera jsem tam dávala do skupiny ještě karty světla, takže můžete ještě se tam podívat a ujasnit si nějaký váš momentální záměr, momentální nastavení nebo jenom nasměrovat tam, kam máte zrovna jít, tak si tam vytáhněte kartu. Je mi opravdu ctí a potěšením, že tady mohu být. Ta energie v téhle skupině je nádherná, stejně jako Sandra. A moc děkuju za tuhle příležitost a taky se moc těším na zítřek, kdy já poprvé budu hostem rozhovoru. Já dělám rozhovory se ženami, moc je to baví, ale poprvé mě Sandra vyzvala k tomu, abych byla na té druhé straně, budu dotazovaná. Moc se na to těším. Děkuji za tu příležitost a zároveň mám trošku fakt i trém. Tak jo. Krásný zbytek dne. A moc mě dneska těšilo a budu se těšit na zítřek. Ahoj, milé, cituplné ženy.